Je tu čas pro report. Dobrý večer. Zřícenou střechu supermarketu Lidl v Ostravě dnes zkoumali soudní znalci a pracovníci stavebního úřadu. Snaží se zjistit, proč střecha neunesla silnou vrstvu sněhu. Krov se zřítil včera večer. V tu chvíli tam nakupovalo 6 zákazníků. Všem se podařilo před padajícími troskami včas uniknout. Jedna žena utrpěla lehké zranění. Takhle vypadala prodejna ještě v 19 hodin a 23 minut. O několik okamžiků později se změnila v hromadu trosek. Zákazníci i prodavači se snažili co nejrychleji utéct ven. Ale potom jsem viděl, jak to tam se uvolňuje. To bylo během několika sekund. Zeď utekl zadním vchodem, tím nouzovým východem, ale řvali jsme Michale a nikdo se nám neozýval, tak to víte, že to nebylo veselé. V těchto chvílích nikdo nevěděl, jestli pod troskami nejsou další lidé. Hasiči začali okamžitě prohlížet sutiny. Pomocí jim přijeli i kynologové se speciálně vycvičenými psy. Momentálně teda hasiči provádějí základní průzkum, dneska už za pomocí vyhledávacích psů a snažíme se prohledat komplet objekt. Kolem 1 hodiny raní hasiči potvrdili, že pod troskami nikdo není. Dopoledne stavbu zkoumali soudní znalci. Odebrali části krovu a také řez sněhovou pokrývkou pro expertizu a výpočet zatížení střechy. Podle dostupných informací se v inkriminované době v této chvíli nacházelo v objektu asi 6 osob. I z tohoto důvodu policie zahájila úkony trestního řízení ve věci trestného činu obecného ohrožení. Hasiči ještě v noci vydali varování pro majitele konstrukčně podobných staveb. Aby ty střechy prohlídli a případně se snažili ten